Divoch je parta fajn lidí, nadšených divadlem, lidí, kteří se o divadle pořád chcou něco nového dozvědět, chcou se něco nového naučit a hlavně ta nálada, a ta energie, která nás nabíjí, tak nás nabíjí nejen z těch diváků, ale i z těch lidí, kteří tady jsou. To vyzní škaredě, ale blázní. Ono to tak asi musí být trochu, no. Vcelku bych řekla, že rádi spolu trávíme čas a baví nás to tvoření a ten výsledek a při každé té inscenaci je úplně jiná atmosféra a myslím si, že všem se to líbí a všichni jsou spokojení, jinak by to nedělali. Myšlenku založit divadlo, to tady jsem neprojevila já, ale projevila to nějaká paní Eva Palačková, která dala oznámení do Vřesinských novin a potom později rozdala i letáčky, že by ráda obnovila ochotnické divadlo ve Vřesině. Já jsem to divadlo vždycky chtěla dělat, ale protože jsem bydlela ve městě a tam nebylo žádné takové, jak bývá v každé vesnici divadlo, tak jsem nevěděla, jak se k tomu divadlu dostat. A jednou jdu ze zdravotního střediska a vidím na informační tabuli, že se zakládá divadlo a tak okamžitě jsem věděla, že tam jít chci. Takže jsem byla úplně na první schůzce pořádané vlastně Evou Palačkovou. Ve škole ještě to bylo. To bylo to první setkání, ta Eva Palačková na to první setkání už byla připravena. Už měla připravenou i hru, kterou budeme hrát. Byl to ten Antonín Procházka. Moje švagrová mě oslovila, že teda se založilo divadlo a že potřebují nějaké nové herečky. Takže já jsem tak jako v dobrém rozmaru řekla, že přijdu a přišla jsem. A myslela jsem, že mi teda dají nějakou jednu větu nebo pár vět. Oni mi dali scénář a řekli, hraješ tady tuhle Danu. A já jsem říkala, jo, jasně. A pak jsem přišla domů, vzala jsem scénář a dívala jsem se Dana. A nezjistila jsem si, že to je jedna z hlavních rolí. A bylo to jako těžké, no. Já tě mám ráda. Tiši, Vaně, lezu na nervy. Někdy a jenom trochu. Věrka hrála vlastně tu druhou ženskou hlavní roli. Já jsem tam měla 3 milence teda. Jakože herecké milence, kteří se mi jako tak různě střídali v posteli a nakonec jsem skončila u... Tchyně. Ale neposlouchejte ho. Jste, že mu vyšlo IQ, hlavky salát. Skutečně jsme byli jak zapadlí vlastenci. Nosili jsme si věci z domu, ať to bylo, co jsme potřebovali do té hry. No tak se vůbec ani nedivím, že se to protahovalo až téměř na 3 roky. Než jsme od toho prvního setkání, než jsme se dopracovali k té premiéře. To trvalo téměř 3 roky. Ale potom jsem si vzpomněla, že ještě něco sebou na hotovosti mám. Jsme to, nevím, kolikrát jsme to reprizovali, myslím 3krát nebo 4krát. Měli jsme z toho velkou radost, protože začala jsem skutečně vidět, že ti lidi nám přejí. Do souboru jsem přišla v lednu 2018 na základě výzvy na Facebooku nebo webových stránkách Vřesiny. Natáčeli nebo zkoušeli tady zrovna pohádku o Honzovi. Mělo to velmi pomalé tempo, takže po návratu po prázdninách jsem zvažovala, že ze souboru odejdu, protože jsem si nedokázala představit, že v tomhletom tempu budeme vůbec schopni něco udělat. A stejný názor a pohled na věc měla i Magda, která si vzpomněla, že má kamaráda, prakticky vtipkovala, že to je kluk, s kterým se nikdy nerozešla a jmenoval se Ondřej Benda a ona ho mezi nás přivedla. No, ukázali mi nějaké 2 monology, možná nějaký dialog, řekli mi, co a jak dělají, tak jsem jim diplomatickou cestou řekl, že to je k hovnu, jak se to řekne slušně. A řekl jsem, že teda by bylo vhodnější zvolit jiné téma, jinou hru,
případně ten dialog, který měli připravený, jsem říkal fajn, ale chtělo by ho posunout až někdy do budoucna a zkusil jsem jim tady najít hru, která byla vhodná pro začínající soubor, tak aby se naučil nejdřív mluvit, artikulaci a tak dále. Jarčilo, ty to říkáš, že jsi byla radostná. Ne tak veselé. Ne tak veselé, já jsem myslel, To je hnus, jako myši jsou nahoře. No. Bylo to Zase ti tupitelé, česká hra. Většina hry se odehrávala u stolu, bylo to zasedání zastupitelstva. Sám text byl dostatečně vtipný, hra nebyla dlouhá, de facto jednoaktovka. Párkrát tam byl jenom nějaký pohyb, víceméně každý dostal dostatečný prostor, takže měl možnost říct nějakých svých pár vět, které jsem mohl s ním propracovat. Takže ideální hra na začátek. Tak jak soubory začínají třeba s Dívčí válkou, tak tohle to si myslím, že byla taky taková pěkná aktuální hra. Dal se uplatnit každý. Každý, kdo měl zájem, tak v tom mohl hrát. Promiň, Jarko, nemá tady někdo náhradní myš? skoč si dám na půdu, tam jich je, já kvůli ním v noci nemohu spát. No, nevadí, už jsem ji našel. Všichni si to hodně vážili a všichni chtěli, abych jim k tomu něco říkal, abych je víc to učil. Všichni měli zájem se zlepšovat. Byli pracovití, hodně pracovití. Ti, kterým to třeba moc nešlo, tak na sobě makali. Pak už jsme přistoupili k větší hře, která měla 2 dějství. Pěkná už situační komedie. Tam už jsme měli velké kostýmy, scénu, pointy, situačka. Někdy se nám podařila lépe, někdy hůře, ale v zásadě už to byl velký skok dopředu a tam už jsme se zařadili jako mezi solidní soubory v rámci Moravskoslezské oblasti. No a pak jsme přidali Švagřičky od Erika a Suse a to už si myslím, že bylo na velice slušné úrovni. Ty chceš teď volat své matce? No, abych ji připravila na to, že tam přijdu. Budeš tak laskavá, hodíš mě tam. S tím jsme byli na nějakých postupových předlídkách. Dokonce ostravské Buchary jsme vyhráli. Myslím v roce 2000 nebo 2020 nebo 2021. Teď nevím, který to byl ročník, ale tam už jsme... A dostali jsme dokonce doporučení na Volyn. Ty jsi spal s mojí ženou? Dinky. A víš, jaké zabilu? V loňském roce začali spolupracovat s novou režisérkou Lenka Kellnerová, která bydlí přímo tady ve Vřesině. Je to profesionální herečka. Když před tou soutěží uděláme jakoby zkoušku, aby se tam vrátily tyhle ty hroty, protože to dělá tu dynamiku, jo? A ten temporytmus to pomáhá. Když přišla mezi nás Lenka, tak už jsme nějaké základy měli, které ona spíš jako prohlubovala, více nám to vysvětlovala, snažila jsem se nás více jakoby naučit a ukázat, jak my máme sami v sobě dělat to herecké řemeslo. Tam není co vyhrávat, víš, kdy tam nastupuješ, pokud mluvíš. To věře. A co říkáš? Na sklonku mládí asi. Jo, to není na sklonku mládí a teď s ní budu filozofovat. To je na sklonku mládí, co? Se jí nesmívám, ty! Hnusná stará. To je útok tohle. Myslím, že teď jako už je snad Je kapánek vylečená. unavená, No. jako ona nevěděla chudák, do čeho jde. Ona to tak jako nadšeně slíbila, že ano, a pak zjistila, že ono jako to s náma není absolutně jednoduché. Že když nás něco naučí, že my to za týden jako nevíme teda. A takže ona jako teďka potřebuje asi nějakou pauzu, ale my se budeme snažit teda jako ještě k něčemu udolat a pevně věříme, že jako i Ondru ještě jako taky teda přesvědčíme. aspoň na jednu hru už No. ano, hrajeme, teda začínáme zkoušet Mezi nebem a zemí. Tak určitě věříme, že ho Že ještě to- zlomíme. No, budeme se snažit. Vy si vážně myslíte, že máte na to být nádhernou princeznou, pilovskoucí nevěstou, které každý závidí, že je nejkrásnější, nejhezčí a její život, že je nejlepší? A vy si myslíte, drahoušku, že to opravdu na svatbě takové je? Jo, to si teda myslím. Ty amatérské divadla dokážou prostě vyprodávat sály s kapacitou 300 lidí. Jo, mají neskutečný úspěch a to vlastně celé podle mě je na nějaký dokumentární pořad o fenoménu jménem amatérské divadlo. Takže já bych to ani nedokázal vyjádřit nějakým jedním slovem, můžu říct, že to je fenomén. A nestíháme s dechem. 4, 3, 2, 1. No tak já bych popřál, aby je to bavilo. Aby je bavilo dělat divadlo. Aby je bavilo být spolu. Protože když je bude bavit
být spolu a bude je bavit dělat divadlo, tak si nějakého režiséra vždycky najdou.